Líbeznická škola je místem, kde děti rostou, vzdělávají se a objevují své talenty. Areál školy tvoří několik moderních budov, obklopených sportovišti, rozlehlým parkem a dalšími venkovními prostory, které slouží nejen žákům, ale i místní komunitě. Škola nabízí vzdělávání od 1. do 9. třídy a je také spádovou školou pro 7 okolních obcí. Součástí naší školy je i základní umělecká škola, která nabízí dětem prostor pro rozvoj jejich talentu a kreativního myšlení. Naše třídy jsou vybavené moderními technologiemi, které dětem usnadňují pochopení látky a zpestřují výuku. Díky těmto nástrojům se žáci mohou lépe zapojit a efektivně rozvíjet své dovednosti. Výuka probíhá také ve specializovaných učebnách. Pro žáky máme k dispozici například odborné učebny chemie a fyziky, ale i praktické prostory, jako jsou dílny nebo kuchyňky. Důležitou součástí vzdělávání je u nás také digitální výuka. Žáci využívají různé technologické nástroje, které je připravují na budoucí výzvy. Volný čas děti tráví na 2 fotbalových hřištích, atletických sportovištích nebo třeba na dopravním hřišti. To vše je součástí prostoru, který je otevřený i široké veřejnosti. Školní jídelna denně připravuje chutná a zdravá jídla, na které se děti těší stejně jako na přestávky v našich odpočinkových zónách. Naše výuka kombinuje tradiční přístupy s moderními metodami, jako je projektová výuka nebo badatelské aktivity. Důležitou hodnotou je pro nás vzájemná komunikace a přátelské vztahy mezi dětmi, učiteli i rodiči. Líbeznická škola není jen místem vzdělávání, ale i komunitním centrem, kde si každý najde své místo.